Matěj, já zase první, jo? Na nic nečekám. No už se ten krk tam nastal. První se chytej, běž si po tomu kopu. První se chytej, na co čekáš? A ještě chytí? Ano! Toč, na čtyři, ještě. Matěj, nečekej, nenech se tak chytit. První, si běž si po tom uchopu, urvi se. Tak. A ještě jednou, a první. Nader. První, pořád musíš, makat. Nelez mu na ty záda. No. Matěj, a pořád první. První, zaber.